Zdravím všechny šílence a vítejte u dalšího videa a tentokrát po docela dlouhý době další herní jednohubka. A dneska to bude ze hry Kick-Ass Commandos, taková oldschoolovka. Jo, já už jsem to tady hrál, jsem tady dostal nějaký level, OK, vždycky co mám dělat. Hit points, armor, nevím. Aha, ještě mám bodíka, počkej, tak si dáme do fire rate třeba. Tak, o co se jedná, aha, já tady mám ještě jednoho týpka, aha. O co se jedná, tohle nevím, co to je. Damage, OK. O co se jedná? Jedná se o klasickou takovou odreagovačku, střílečku. O, si uvidíte sami. Já už jsem si tady odehrál jednu misi. Tohle má to víc misí. Máme zatím training misi, aby jsme se to naučili hrát. Tohle už jsem hrál, takže jdeme na další misi. Rescue the Colonel. Tak máme zachránit velitele našeho, asi. Tak, a ovládání je úplně jednoduchý. Máte tady paňáca, co střílí. Máte se pohybujete a všechno, co můžete... Všechno, co můžete zničit, tak rozstřílíte. Tak. OK. Tady vždycky zachráníme tady nějakýho svýho toho bratra ve zbrani. Máte větší tým. OK. Pojď. Au. Tak, dobrý. Hele. Medkit náboje. Počkej, ty hajzlo, počkej, pojď sem. Na to neprostřelíš. Hele, dobrý, tak, jedem. OK, jatka trošku, dobře. Oh shit, OK. Hele, on má nějaký ten, ty vole. Wow. OK. Hele, tady zachráníme své kamarády. Tak. Své kamarády z komanda. Ne, pojď, hele. Ty krávo, OK. Hele, dalšího. Vždycky tady něco, ne? OK. Ej. Dobrá. Je to fakt taková odreagovačka. Zabiju vás, fuj, celá krvavý teda. OK. Hele, on pro nás jsou granáti. OK. Umři. Ne. Tak. Jo, a tady máme toho svého pelitele asi zachránit, že? Ano. A jdeme. Hoši, hele, oni mají granáty. Wow. OK. Ty vole. What? Aha, on nám umřel. Oh shit. Tak znova. Tak znamená, oh shit, OK. Tak, OK, tak já jsem došel zpět, ale nějaký mi chcípli už. Ho, zase, OK, takže ještě, takže tady to bude asi bohutel. OK. Okay. Ty vole, jak to mám dát? Aha, dobrý. To hraju na nejlehčí, ale už to asi máme, čeče. OK, počkej. Tom. OK. Mission complete! OK, máme achievement, juhu! Promotion, you earned new rank, corporal, OK. Aha. Máme 4 bodíky. Počkej. Asi si dáme do armoru. Fire rate. Hit points, počkej, jo, HPčka, aha. A dáme si do... ještě damage? Tak, OK. Dobré. Tak. Počkej, jakou jsme měli? Další misi, tuhle? Rescue Blondie, OK. Teď nevím, kterou.
Tak jdeme zachránit blondýnku. OK. Dobře, tak jdeme. Oh yeah, Rambo jak svině, tyjo, počkej, jdem. OK, tak to můžu asi rozstřílet, že? OK. Počkej, a je v těch sudech něco? Jo, je, aha, dobře. Oh. Umři. Au. Vždycky tady někde byl ten medkit, že? Už není. Dobře. Au, těch tady je nějak hodně. OK. Umři. Dobrý. Ne. No. Hele, tam jsou nějaký miny. Ne. Umři. Tak, super. Vždycky tohle asi... Jo, jak to mám projít? Je, jakože... Jako ty miny bez nějakého poškození. Je. Aha, au. Ne. Tak, tady máme další kamarády. Oh, shit. Dobrý. Čekaj. Umři. Ještě tady máme kamaráda, tak pojď sem. A tady ještě, počkej, jsou. Už nejsou. OK, co jsme vzali? Počkej, tady někde medkit ještě. Jo, je, super. OK. Tak. Umřete! Umři! Dobrý. Vem si ten medkit někdo. Oh, shit. Oh, ale granátu mečí. To můžu rozstřílet. Je, můžu rozstřílet i to. Počkej, vem si to. Ne. Můžu rozstřílet i stromeček, ok. Oh, shit. Ok. Tyjo, trošku takový chaos, ale dobrý. Aha, počkej, kolik vás tam je. Dobrý. Tak, počkej, kam máme jít? Asi tady tudy, že? Jo. Ono tu. Get to the chopper. OK, tak jdem. Oh yeah. OK, máme achievement blondý. Počkej, mám... Jo, tady. Aha, já mám blondýnu, jo, OK. Počkej, co je to Valor? Aha, ok, dáme si hit points, tak, dobře. Hele. Santa Claus, ok, dobře. Dobře, damage, tak, ok. Máme Santu Klause, jo, oh my god. Dobře, do not drop the soup. Neupust polívku, ok. Dobře. Don't drop the soap. OK. A co je tady? Ježíš, já mám Santu Klause. Ty vole. Tady byl aspoň Ježíšek, to. Oh, shit. Oh. To je jak ten Santa s Futurami, ty vole. A tohle potřebuju, super. Je to ještě něco? Ne. Tak, tady máme další. Medkit. Počkej, mi tady střílej přes to. Zabij ho. Dobrý. Tak. Umři. Dobrý. Umři. Vás tady je, ty vole. Počkej. Pojďte. To je zase IQ. Dobré, tak. Počkej, co to mám? Nevím, nevadí. Aha. Jo, to byl nějaký rocket launcher, ok. A pojďte. On byl na záchodě zrovna, chudák. Ok. Oh.
Okay. Počkej, my se sprchujou? Ježíš. Ne, počkej, tak to nebude polívka, to je mejdlo. Takže to jsme ve vězení. Jako neupušť moje mejdlo, ty vole, no tak to si děláš srandu. Lol, okej. Okay. To máme zabít tohle všechno. Jedno. Oh, je to tady klouže. OK. Dobře. Ježíš Maria, to jsou jatka. Pojď. Ježíš. Hej, on nechce jít. Pojď. No tak tyjo, tady tudy to nejde nebo co? Počkej. Hej. Nezlob. No dobrý. Tak, no ještě. Ne, sam to. Tak jo, okej, zase jsem trošku postoupil zpátky tam, kde jsme byli. A teďka mám to o něco víc HPček, tak doufám, že to nepohnojím. Tak potřeboval bych lékárničku ještě asi možná. No, to nevadí, počkej. Umři. Tak, super. A nic nemáš. Ne, počkej, granáty, okej. Okay. To se bude hodit, možná. Ne. Tyve. Okej. Okay. Ty vole, chcípnu. Ne! A to mám na easy. Tak jo, jsem zase zpět, pojď sem. Tak. Ještě jednou, pojď. Ne, umři. Hele, lékárna, ok, super. Wow. To je hodně zlobivej Santa teda. Dobrý. Jo, tady máme ten kulásek, že? Počkej. Tak. Tak jdeme na to. Yes, ty král, má poslední mise. Dobře. Fú. Takže Santa má level asi, že? Tak. Wow. Takže dáme si HPčka. Raid damage. Ještě armor, ok. Tak, dobrý. Ok. Tak, dáme si ještě jednu. Kill General Irons, ok. Dobře, tak, hele, tady je mína. Počkej, padne mi z toho nic. No, nic, okej. Okay. Dobré. Hej, oni mají nějaký brokovnice, jo. Počkej, nevy... Umři, auto, super, tak. Oh, shit. Okej. Okay. Aha, mám brok... Pojď sem. Okej. Okay. Já nevím, jestli se dají nějak přepínat ty zbraně, nebo je mám jenom na chvilku, asi ne. Okej. Okay. No. Okej. Okay. Tak pojď. Máme už... Mám už kamaráda. Zapte to. Ne, granáty. Dobrý. Jo, hele, a tady je ještě. Lékárny. Tak, super. Tak to berem, tak. Jdem dál. Počkej, tady jsou. OK. A tady máme dalšího kamaráda. Tak pojď, počkám. Oh shit. Dobrý. Počkej, kudy? Kudy tudy? Tak, moment. OK. Dobré.
Počkej, co to to? OK. Zap to. Dobrý. Lékárničky, hele, ty mám ještě kámoše. Dobrý, tak pojď. Musíme zabít toho zlýho generála. Wow. Počkej, to mám mít moje dovnitř? Asi jo, to asi nebude úplně jednoduchý. Oh, mission complete, oh yeah! Tak. Santa má level up, jo. Nemá, vole. Ty jo, počkej. Kill the sniper. OK. Oh shit. Ty vole, tak to bude zajímavý. To musíme asi rychle. Protože tady po nás pálí. OK, lekárnu. Ale ten sniper ale mě celkem jakože... Ten sniper mě celkem to, jako znervozňuje. Zem ho! Ty vole, umřu. Wow. Hustý, počkej, co to tady máme. Aha, granáty, ok. Ty krávo, co to je za misi? Okej. Okej. Ale tady máme další dva. Zapte ho, hajzla jedno. Oh yeah. Fuj, tady byl. Tyjo, tak to šlo jenom o rychlost. Okej. Okay. A máme skill pointy nějaký, jo. Ja. U Santy, okej. Okay. Takže dáme zase HPčka a damage, tak. Rescue. Tady máme zachránit G-packa nějakýho. Ne, 6-pack nebo G-pack. Nevím. A nevím, proč mám furt toho Santu. Jako nevím, ale... Umři. OK, počkej, mini. Dobrý. Co to je? OK. Umři. Dobře. Ty vole. OK. Wow, umřu asi, protože mám HPčko asi málo. Pacem pali. No, tak toho moc není teda. Dejte mi HPčka. Tady máme kamarády, moment, pojď sem. Dalšího, pojď. Pojďte hoší. Pojď. On umřel. Pojďte, pojďte, pojďte. Jdeme, jdeme, jdeme. Ne. Zapte to. Než se to rozmnoží. Jdeme, jdeme. Come on, pojď. Oh, super. Oh yeah. Tak jo. Dobrý. Hele, tady náš ten G-pack. OK, hele, ten má ale dobrý damage, to jo. Dám mu ještě armor. Tak, OK lidi. Já myslím, že pro tuhle herní jednohubku už to bylo vše. Já vám děkuju za slídnutí, samozřejmě odkaz na Steam, na hru, samozřejmě bude v popisku. A myslím, že to je fakt jako dobrá odhrávačka, i když si vemte, že to mám na easy a ono to tak jako easy není. Takže... možná nějaký rage, nebo tak, ne, nic. Já vám každopádně moc děkuju, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa, takže mějte se fajn a vám přeju vám krásný zbytek, ne? Ahoj!